Peggy 18. Governor, I bring before you Oswald, King of the Britons. He has renounced this rebellion. He will submit to the rule of Rome, and henceforth, he will only fight to secure peace between our two great peoples. Highness Commodus, all we ask is that my people are treated with fairness. Treated as equals. So that all may live in peace. So that we all may live in peace. The peace treaty from Rome. The Empress will! The Emperor's peace! All he needs is the King's mark on that scroll, and then we can all leave this godforsaken island. Your Emperor, my father, he is indeed wise and fair. This is the Emperor's seal. It is a direct extension of his will and the power of Rome. Rise. Embrace me. King Oswald, here is your peace. Oh! How dare you? You filthy, stinking dog! How dare you! You see? Don't you see what happens when you defy me? Never defy me! Barbarians didn't kill my father. The Emperor did. Save Rome from them. Now, kneel, you dogs! What are you waiting for? I said kneel! This is not the time, Boudicca. Father is a god. I am a god. Obey me as you obey the gods.
get us to the harbor. Battalion! I order you to take control of these rebellious scum! Hold the city, spare no one! You'll all pay dearly for this! We will slay every man, every woman, and every child! Edge cheeked on your grave! Reinforce the walls! Push them back! Now! Close the gates! We must keep their army out at all costs! I'll take control here. You man the walls. Marius, we need time. You need to keep these enemy out as long as possible. We need to get all our civilians down to the docks. Do whatever you can. I'll meet you down at the courthouse. Now go! No. Tak tuto šulina jsme zachránili, aby udělali takovouhle špatnost. Jinak vás vítám u dalšího pokračování ze série Rise of Rome a také na svém kanále Tudu v Hardcore Let's Play. Teď máme za úkol dostat se na hradby. A to jest hore. Tak jdeme na to. To bylo od Komoruse opravdu ošklivé gesto zabít krále Osvalda. Jenom kvůli svojí aroganci. Prostě trapas. Salva! Jak se mám připojit ke svým vojákům? Jo, tadyhle. A začne mela. Awaits us. They are coming for us to take everything we have, everything we love. They are determined to take it all from us. Let them come, and we will see if they can. Ale přece jenom to od něj bylo odvážný, nebo takhle popravit přímo na půdě Británie. To je vidět, ty vole, už tam jdou ty věže. Měřte na oblehací věže, anebo měřte na oblehací stroje. No a já mám dělat co teďka? Here we come! Nic nebude. Ale už jsou tam. Cover me. A jdeme bomby. Tak a je to tady zase. Yeah. Cavalry fire. A jdem to rubat všechno. Tady jsou ty zasraný žebříky, vole. Rozkaz! Dorazit. Oh shit. Musíme skopnout toto. Ze zadu pěkně. No. Vedle. Hochu, vedle. Archers! Ty vole. Honem další žebřík. Srazit, všechno srazit. Zvedáček. Klekáček. Měřte na oblehací stroje.
distance. They have our range. Jsou na dostřel. Je to byla první vlna taková. Tady další žebřík taky skopnout. A už jedou. Už jedou. A jedeme. Jedna. Yeah. Vedle. A další. Fire. Musíte mě krýt. Ty vole. Je to silák ten Marius. Žádný takový, vole. Jedna, druhá, třetí. A další. Skopni to. Skopni to. Ready? A teď to začne teprve. Cut the ropes. Cover me! Yes. Rošlápni o sandálí zase. Dokolikrát to musím... šlehnout, ty vole. Jak odešel. Dělej, rozsekej to. Yes. Ha, ten šíp v něm. No vlastně v něm. V něm ani moc ne. A pojď. Poslední služebníček a už se to hroutí. A dál. Oblejací stroje. Opět na oblejací stroje. Chci tady mít klídek při souboji. Nechci, aby nám tak lítaly ty dělový koule. Tady další! Archers ready! Podříznu tě, zabiju tě. Fire! I'm a fire! Archer,
ty vole. Potřebuju trošku. Helfnutí. Hoši. Fire! Yeah. Další probodnutej. Au. Fire! Pojď. Zdraví Římanů to nějak. Jo, zase zničit obléhací věž. Jak to tam přímo zapadlo, ne? Ty krávo! Tak to jo. Tady ten Romulus, vole. Tak nepotřebuji zase trošku zdravíčka. Trošku zdravíčka. Ty vole, jak jsem uhejbal, mačkal jsem ten postraný. Ty vole, se od začátku. To si ze mě děláš kozy. Že zase od začátku celý. Ty krávo. Jo, to vím taky, hochu. Ale tam machruje vedle, vole. Cover me, hoši. Ty krávo. Yeah. Yeah. Ježíši Kriste. Fire, fire. Hoši, musíte mě krýt trošku. I'm a badass. Pojďme, hop. Yes. A poslal ho tam, vole. Nemají téměř žádnou šancu. Musíme to zničit. Tak pojď sem, hajzle. A je to, tak to asi není od začátku dobrý. Tak. Kde je teďka frajer, co? Ty vole, to nemůže rozsekat, nebo co? Kolika na toho musí rozseknout, vole? A jdi do prdele. Tak ty takhle. Ty budeš dělat machry. Ty budeš dělat tlaky, jo?
Ty budeš taky dělat tlaky? Potřebuju se vyílovat na tvůj úkor. Přenech mi ho. Přenech mi ho. Rošlápni to, to víš, že jo. Ty krávo dva. A pak ještě načnu tebe. Yes. A dál. Yeah. Zase ty sliny. I'm a fire. Yes. Yeah, yeah, Marius. Follow me. OK, tak tady bych to ukončil. Já doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, můžete ho okomentovat, ohodnotit. Můžete mi dát klidně i odběr, nebudu se vůbec zlobit. A zase u dalšího pokračování. Zdar.